Čau lidi, takže u dnešního videa. A dneska vám ukážu, jak popašovat sladkosti do fitka. Jdeme na to. Takže jako první dáme si tam bonbonky nějaký, nevím, jestli to projde, ale to je jedno. U někoho to nemusí projít. Dáme si pod to miminko, zabalíme a tady už jsme u security, u fitka. Nemusí to u každého projít samozřejmě. Takže to si doporučuju. Dobrý. Tak první máme a teď jdeme na druhý. Autíčko a v tom je taková nádobka a tam si prostě dáme ty bonbonky, takže já tam jsem dal lentilky jako na kuličky nebo prostě třeba. A hraju si jako na dítě. A v tom jsou kuličky. Ty kuličky nejsou vůbec k jídlu, ty jsou na pinkání. Mně nepřijde jako, že to jsou doplňky. Ale nejsou. Ale ne, dejte mi to, aby běžte pryč. Do prčic. Tak se nevyplatilo. Jako druhý nebo třetí vememe si overall, tady to takhle vidíte, na Aničce tady zpívám, samozřejmě vememe si jakoukoliv čokoládku nebo jaký sladkosti a dáme si to tam. Hej, co máte? Nic, no je jako overall. Tak tady to samozřejmě vyšlo. Tady jsem za někým běžela. Jestli jste pochopili, tak dvě pokoušky prošly a jeden neprošly. Tady to prošlo teda. No a teď jdem na třetí nebo na čtvrtý, už nevím. No a teď nemám brejle. Teď je Anička jako koník a má tam u sebe sladkost, jako u předchozího videa, jako předtím videa akorát děláš jakože kuň. Takže to bylo pár tipů, jak pronést sladkosti do fitka. Tak teď si vezmeme double a dáme tam něco bonbonky. My jsme nic neměli, tak jsme tam dali jakože náramky, můžou to být jako bonbonky a dáme si to tam. U něčeho to třeba nemusí být. A teď jsme to udělali, jakože ty obrázky jsou pro děcka. Je pro mě tady zákazníka musí. Tady máš. Tady zapůjču. Jako nebudu bylo nějaký, pojď tam mít kartičky s nějakýma zvířátkama. Už nechodím do školky, ten si to vypadí. No. Tak čau. Čau. Papa. Papa. Papa.